Ahoj. Já jsem Péťa. Já jsem Péťa. Ty seš taky Péťa? Já jsem Péťa. Ty seš fakt Péťa? Já jsem Péťa. A ty jsi taky Péťa? Já jsem Péťa. A tohle je můj pokojík. No to není tvůj pokojík, to je můj pokojík. To není žádný tvůj pokojík, to je můj pokojík. Je to můj pokojík. Ne, je to můj pokojík. Já jsem tu byl dřív. Ty jsi tu nebyl dřív. Ne, ty jsi tu nebyl dřív. Ne, ty jsi tu nebyl dřív. Já jsem tě dostal k Vánocům, ještě si pamatuju, jak mě tě Ježíšek donesl a já už jsem tady dávno měl ten pokojík. Ty jsi mě nemohl dostat k Vánocům, mě měla mamka s taťkou. Mami, mi nadává, bobekřeček. Já jsem ti říkal, a v těhotenství nejíš tolik hamburgerů. Podívej se teď na to. Teď je z něho debil. Ty jsi fakt ale chumaj.